Dobré ráno, já jsem hnedka poté, co jsem zveřejnila vlog, udělala svůj první počin dnešního dne a to, že jsem založila tuhletu skupinu Tvoříme s dětmi 2 až 6 let. Je to proto, že já si zítra přivezu Aničku a vlastně chtěla bych tady do té skupiny si trošku jakoby střádat ty nápady, ale hlavně bych ráda i od vás měla nějaký tipy, co vy děláte s dětma tady v tom věkovým rozmezí. Budu ráda, když se připojíte a budete sdílet svý nápady, jak tvořit s dětma. No a ještě venku není ani pořádně velký světlo, takže si tady musím svítit a jdu na ty perničky. Perníkový těsto jsem zadělala večer, už je krásně odležený, je to veganský, takže budu s Aničkou jíst perníky i já. No a určitě nespracuju celý, část toho těsta si nechám, aby mohla tvořit potom nebo dělat se mnou ty perníčky i Áňa. Myslím, že těsto se mi povedlo. Já ho dělám hodně tmavý, dávám tam kakao, aby potom vynikla buď bílková poleva, nebo já používám Royal Icing, to vám taky ukážu. Tak trošičku si malinko podsypu. Můžete válet i mezi foliema, ale tohle těsto je fakt skvělý, takže já si budu vyvalovat jen tak tady trošku podsypání. Tak mám to takhle krásně vyválený. No a jdem na to. Tak začneme liškou. Tu už znáte. No, takže tyhle ty ty vykrajovátka, co jsem navrhla, se používají tak, že nejdřív si otisknete v podstatě ten vzor. No a pak ho vykrojíte. Proti tomu, co už jsem vám ukazovala, novinkou je, že to zpevnění je teď tady a to boční není až dolů, takže by to mělo vykrajovat mnohem ostřeji, což i teď cítím. Nádhera. Tady malinko, jo. No, teď to takhle dám a za chvilku to dám tady na pečící papír. A upečuje. No, tak já dovykrojím to ostatní a vy se mi můžete koukat pod ruce. Já upeču opravdu jenom takhle jeden malej plech a chtěla jsem vyzkoušet, tohle je hloub zarytý, míň zarytý. Já myslím, že tady ty obrysy úplně se ztratí, ale uvidíme. No vůbec jsem zvědavá, jak to perníkové těsto to pojme. A tyhle ty kočičky, pozor, ty jsou i na něco jiného určený. A ty teď půjdu dělat jednu svýma a večer vlastně v tom živém vysílání vám ukážu, co s tím se dá všechno dělat. No a já jsem vám, který jste na to večerní nemohli, dám odkaz, abyste si to mohli zkouknout třeba zpětně. Mám upečeno a budu dělat ještě jednu várku, protože jsem ji asi udělala dost tlustý. Nicméně si myslím, že to otisknutí by mělo být něco mezi tímto a tímto. Jo? Tohle si myslím, že je dost. A vlastně mě stačí, když ty kontroly tam budou vidět mnohem míň. Číslo 2 je to mnohem tenší a udělám to ještě úplně obráceně. To znamená, že nejdřív vykrájím, dám na pečící papír a pak teprve do toho na razítku. Musím vyzkoušet všechny varianty. Takže já mám vykrojený, teď je dám na ten pečící papír. Mám vykrojeno a teď se to budu snažit přesně narazítkovat. Uvidíme, jak to bude snadný nebo nesnadný. Já myslím, že to bude snadný, protože zase to máte přesný tvar. A budu se snažit razítkovat jenom tak jako akorát. Možná si říkáte, proč to nemá čudlík, ale to razítko se tiskne z téhle strany a ten čudlík by se tam musel pak dolepovat a jde to zvednout i bez čudlíku. Tak to máme narazítkovaný, je to slabší a jde to znovu do trouby. Další várka upečena. Tady už je to lepší, ale ty obrysy se téměř ztratily. I když já myslím, že tohle úplně stačí na malování, že vás to povede. Ale zkusím ještě poslední várku, kdy budu nejdřív razítkovat tenčí placku a pak vykrajovat. A pak už jdu dělat něco jiného. Takže teď to natřu zase rozverem, anebo tyhle třeba nenatřu. Uvidíme a půjdu dělat další várku. Třetí pokus. Tenké těsto, narazítkováno a teď to jdu vykrojit.
a upíct. Třetí pokus už je v troubě a já jsem neodolala. A jeden perníček už tady jim a je fakt vynikající, jako chuťově. Tak kdyby nic, tak to s Áňou sníme jen tak. Varianta číslo 3 je upečená. Pořád jsou tam takové drobnosti, o kterých já doufám, že si dneska večer, nebo vlastně pro vás už jsme si včera večer popovídali, protože asi to bude chtít tenčejší to razítko, možná u těch domečků negativ. Prostě ještě musím hodně otestovat. Víčko krabičky už je přestříkaný znovu, tak já ho jdu teď trošku pomalovat. Tady jsou ty perničky a já doufám, že některý stihnu ještě namalovat. Ale pořád mi jede u hlavou různý myšlenky, jak to udělat ještě líp, aby to bylo dokonalý. Tenhle krok jsem trošku oddalovala. Čeká mě teď polepení té židle tady těma vyřezanýma mandalama z folie. Budu na to používat přenosovou folii, je to trošku taková práce titěrná. Nicméně doufám, že se mi podaří. A jak mi to šlo? To vám natočím, ale najdete to pak v samostatném vstupu nebo v samostatném příspěvku, jak jsem tyhle židle měnila, protože já budu měnit i tu druhou potom ještě. Nalepeno. A to ještě takhle přihladím, kdyby náhodou někde to bylo málo přitlačený utěrkou. A jinak já pak ještě plánuji ty židle přelakovat, ale to udělám až po natáčení, protože ten lak by mohl se trošku lesknout. A ono všechny lesky a odrazy nedělají kamerám dobře. Proto nás taky pudrujou, že jsme se neleskli. Tak co na to říkáte? Já jdu dát k té původní židli a snad se vám taky bude líbit víc než ty původní, jako mě. Takže židle je hotová. Taková celá mandalová. No a já už řeším, jestli ta druhá bude černá nebo šedá. Možná šedá, aby nebyly úplně stejný. Tak se ještě pochlubím tou krabičkou na papírový kapesníky. Je dělaná z těch podpalových dřívek a dám vám určitě odkaz na to, jak si ji můžete vlastně vyrobit. Jedna ta nalepovací mandala mi zbyla a já už vím, na co přijde. Tady na tu koupelnovou židličku, kterou jsem polepovala, když jsem se sem stěhovala, a vidíte, že už je prostě taková, už ani to je ta špína nejde z toho papíru umýt, i když je to přelakovaný. Takže tahle ta židlička přijde opálit, obrousit, natřít na černo a pak na ní bude tahle ta mandala. To už teda do loskutáka nestihnu, ale pro svůj dobrý pocit tady doma to stihnu ráda. Jsem byla nakoupit a kromě jídla jsem koupila i tady tu, to není vanička, ten košík na prádlo je plný. To protože Áňa se trošku bojí sprchy a není zvyklá na sprchový kout. Já tu nemám vanu a doteďka jsem ji sprchovala nebo koupala v takovým malým škopičku, ale už minule se do něj sotva vlezla. To byl takový ten škopič, kde si odmačujete nohy,
když si chcete udělat pedikuru, tak si mi koupila trošku větší luxus. Znám se, že budu trošku prasit. Dostala jsem chuť na čočku s párkem. Čočku jsem si koupila takhle už v konzervě, to je na ohřeju. Dám do ní sušenou cibulku. No a párky hodím na grill, trošku je pomažu olejem. Tak já vím, to není nedělní oběd, ale já toho dneska mám fakt hodně. Říct, že ta čočka vypadá a voní skvěle, jenom jsem jí trošičku malinko do ní dala sojovky, aby jsem to dochutila. No a tady máme na grilíku párečky, takže ještě kyselou okurku a já budu si spokojená. Tak takhle vypadá, když nevařím, ale i tak myslím, že si na tom pochutnám. Sotva jsem začala jíst, tak jsem si uvědomila, že mi tam chybí to nejdůležitější, sušená, smažená cibulka. Tak a teď už jdu fakt na to. Pamatujete, jak jsem vám v pondělí ukazovala ty šaty? No, mě pak napadlo to video poslat i našemu kameramanovi a ten řekl, že je to úplně na hraně. Ať jako ty šaty vezmu sebou, ale mám něco jakoby náhradního. Tak jsem si řekla, že to udělám v obráceně, že už pojedu v něčem jiným a ty šaty vezmu sebou, jenom aby se na ně podíval přes kameru a řekl mi na příště. No a protože dělám to mandelový téma, tak jsem si říkala, bych mohla mít tuto tričko. Jak na něj se dovíte v mých kurzech pro radost textilní techniky. Odkaz vám dám dolů do článku. No, ale pak jsem si říkala, protože teď si jdu barvit hlavu na růžovo, že by to bylo moc růžový. A tak jsem vylovila tady jedno starší černý triko a udělám si na něj bílý mandaly. A budu úplně ladit, to tam úplně zapadnu a skoro si mě nikdo nevšimne, protože všechen ten nábytek, květináče, krabice, mám černobílý, tak myslím, že tím budu úplně dokonale sladěná. Tak jsem obarvená, tahle ta růžová mi funguje vždycky na ty zesvětlený konce. A myslím, že k tomu černému triku, který se mi docela povedlo a za chvilku vám ho ukážu, až trošku zaschne, tak se budou hodit. A nebudu s nima dneska nic dělat, jsou jenom vyfoukaný a zítra si to nechám ve vile trošičku žehličkou navlnit asi a trošku nalakovat, zvednout a tak no. Prostě udělat z toho něco hezkýho. Tak černý triko už je taky hotový. Myslím, že budu mít fakt dobrý mimikry, protože jsem i použila podobný nebo stejný šablony, co mám na nábytku. Tak to bude, myslím, vtipný. Jenom nemůžu najít takovou černobílou sukínku. Nejspíš bude v Krumlově. Ale našla jsem takový zimní kraťasy. Takže si vemu silný punčochy a k tomu tyhle ty je taková sukínko kraťas. Vidíte? A ještě jednou opakuju. Pokud se chcete podívat, jak se tyhle ty trika dělají, tak na kurzech pro radost, odkaz bude dole v článku pod videem, mám vlastně celý veliký textilní kurz, ale ty základní věci ukazuju zdarma v tom začátku. A myslím, že mi chybí tak pár lidiček do tisícovky, tak se tam koukněte a udělejte mi radost. Začínám kupit věci, co beru sebou do loskutáka, do přecíně a začínám mít strach, že zase to do toho kufru nenarvu. Už tam je to křesílko Aničky a ještě tady nemám žádný materiály a tak. No, bude to zase Tetris. Vážení přátelé, začíná hra zvaná Tetris. Tohle všechno tam do toho kufru musím dostat. Zadní sedačky musí zůstat volný, tam bude mít Áňa věci a Áňa sedačku. Ach jo, sílko asi půjde ke spolujezdci a připoutám ho. A ostatní půjde do kufru. No a ještě jednu bednu mám nahoře, tak nějaký tam musím nacpat ráno. Thank you.
Je to tam a určitě i to, co zbylo doma, se tam zítra ráno vejde. Já jsem tak šikovná. A křesílko je teda připoutaný u spolujezdce. Áňa tam má volno. Tak to mám radost. A jde to i zatáhnout. To byla další podmínka, abych nedovolila, aby Áně nad hlavou mohlo něco, nedej bože, letět. Tak já už se tady chystám na živý vysílání. Perničky jsem teda dozdobit nestihla. Prostě to nebylo dneska v mých silách, ale jinak tu mám připraveno spoustu věcí. Jdu si dát ještě pití, připravím si a za 8 minut začínáme a těším se, moc se těším. Tak já jsem teď dovysílala živě, hrozně moc děkuju všem, kteří tam byli. Jdu vyhodnotit soutěž, protože jsme soutěžili o tyhle ty domečky a taky o lišky dvě. Teda ne tu namalovanou, ta už má majitelku. No a pak to tady musím všechno uklidit, zabalit se do loskutáka, připravit nebo sestříhat vám vlog. A myslím, že když do půlnoci budu v posteli, tak to bude zázrak. No ale takový je život můj a baví mě to. Takže mějte se krásně a děkuju za to, že nás tam bylo víc než 100. To je prostě 100 lidí. Si udělalo čas a živě hodinku si se mnou povídal. To je úžasný pocit. A takhle to vypadá po skončení vysílání, ale udělala jsem tuhle očičku na vypínač a jdu vám ukázat, jaký to na tom vypínači bude slušet. V ložnici nemám za prvý dobrý světlo, nemám tady vymalováno, tady vidíte ten roh špinavý, fuj. Ale koťátko už je na vypínači. Dala jsem tam malinký kousek oboustranky, aby nepadala, ale vypadá to krásně, ne? Tak já z ní mám velkou radost a kdo chcete vidět, jak vznikla, tak se podívejte právě na to skončení živý vysílání. Odkaz vám dám dolů, v článku budete mít vylosováno. Já výhrkyně do mailu poprosím o adresy a někdy, teda vůbec se mi na tu poštu nechce s Áňou, ale musíme tam skočit a poslat to. Nebo poprosím Martinka. No a fakt jdu už uklízet a balit, protože to je hodin 20:40. Konec našli, moji věrní rácové, našli. Sukínka se našla, protože Martin řekl, že v Krumlově není. Tak jsem zahledala víc. A nemohla jsem ji najít, protože jsem ji měla co? Na ruby. No, takže tohle je můj zítřejší outfit černobílej.